Takže zdarec lidi, já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát to není z Minecraftu, ale info o přejmenování. Takže tady můžete vidět, že moje nové jméno bude Narcus LP. Změnil jsem si to kvůli tomu, že jak jsem měl Flydog, tak mi lidi prostě mi psali, že napodobuju Flygana. Takže já jsem říkal, že prostě hejty nechci, ale nakonec nebyly hejty kvůli Minecraftu, ale kvůli jménu. Takže tady můžete vidět, že jsem se přejmenoval. Tady to video bude strašně krátké, jenom o tom, abyste věděli, že jsem se přejmenoval, že jsem si jenom tak změnil. Já jsem to chtěl, abyste to věděli, že jsem jako na to nezapomněl, abych vám to řekl. Protože nejsem takový typ, který se přejmenuje, pak nic neřekne o tom, proč jsem se jakože vůbec přejmenoval, a tady to máte. Takže jsem se přejmenoval kvůli tomu, že jsem měl hejty na Flydoga, že jsem napodoval Flygana, no to prostě je to složitý. No a tady prostě už můžete vidět, že už Flydog nejsem, budu Narcus LP, takže už prostě Flydog není. Takže když tak dejte like, odběr a já se s váma budu těšit u dalšího videa, takže čus.